boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste. Vítejte u výkladu Happy Karty. Bylo, je a bude ve vašem vztahu. Já tady mám připravené karty Padlí andělé, Anděle hvězdného Avalonu. To jsou mé výtvory, můžete je dostat na The Game Crafter. Grožanské mystérium, Tarot keltských draků a karty Sibyliny. Mně teď chodí, že v tomto výkladu použiju Tarot keltských draků. Bylo, je a bude ve vašem vztahu. Co nám vyjeví tři karty? Je možné, že budu dokládat na ty tři karty opět magickou trojkou. Řekněme, že co bylo ve vašem vztahu, bylo překvapivé. Byť trojka holí není žádnou světabornou kartou. A úplně mi tu u ní chodí zkáza Titaniku. Jak něco tak malého může způsobit něco tak velkého, jak nějaký ostrý hrot situace dokáže vzbudit tak velké emoce. A přišlo to zvenku. A přišlo to proto, že se něco odkrylo na základě nějaké cykličnosti. Ustoupily určité podmínky a věci se vyjevily v pravém světle. A fakt, že je něco jinak, než jak se původně zdálo, způsobilo rozkol. Nikdo v té situaci není šťastný, nebo ani nebyl. Je možné, že se to ještě teď řeší, že to ještě teď probíhá. Nicméně nikdo v tom nemůže být spokojený. Je to asi tak jako mouchy, když se přilepí na mucholapku. Otázka je, osvobodí někdo ty mouchy? Řekněme, tady by ještě řešení bylo. Tady není mucholapka. Tady je jenom ten fakt, že nemůžete nebo nemohli jste rychle vystoupit z té situace. A možná tam ještě pobýváte, protože je to něco jako elektrický proud, který vás drží v té záležitosti. Ten energetický potenciál té situace. A není to nic, co by tu věc očistilo, protože ty pozitivní konotace odcházejí a zůstává víc a víc odhaleno to, co je tím problémem. Co bylo a co pravděpodobně ještě je tím problémem. Ale klid. Není to tak strašný, přestože to je tak, jak to je. Zkrátka, není to tak strašný, jak to vypadá. Jsou mnohem horší věci, které se mohou stát, nebo které se mohly stát. To, co se stalo, jistě byla chyba, ale dá se přesto přenést. Dá se na to buď zapomenout, nebo se to dá vysvětlit. A nebo se to dá vytrhnout, jako zub. Jako zkažený zub.
Někdy snaha ty věci kašírovat a upravovat není to pravé ořechové. Řekněme, že nejde zachovat původní tvář. Nejde zachovat původní velkolepé plány. Je potřeba teď poupravit svou situaci, stáhnout to, splásknout to na minimum a uvolnit se do toho. Není tady prostor pro obviňování, není tady prostor pro stěžování se, je tu prostor pro to zařídit se a v tom, co je, si to prostě jednoduše užívat. Nenechat si kazit náladu lidmi, situacemi okolo, názory jiných lidí, které ani neznáte, drby, pomluvami. Nemá cenu se tím už vůbec zaobírat. Nemá cenu se zaobírat lidmi, kteří vám nikdy nepomohli, kteří vás kritizují a přesto vám nikdy nezaplatili žádnou složenku. Nemá se cenu zaobírat jakýmikoliv moralistickými pohledy na vaši situaci. Ať si myslí, kdo chce, co chce. Vy to máte čistě. Jestliže tady bylo cosi, co vás překvapilo, stáhli jste to na minimum, jste sami. Nikdo nemůže říct ani píp. Takže je to čas pro kontemplaci, pro vaše vnitřní osvobození, protože ať chcete nebo ne, lidé pro vás budou zakousnutí pořád. Ale otázka je, nakolik vy tomu budete věnovat pozornost. Pokud tomu nevěnujete ani zrnko svého času, to znamená nula pochybností o sobě, pak můžete být v klidu, protože ty úhly pohledu zatuhnou a nemají moc vás nějak ohrozit a vy můžete v klidu si užívat to, co máte. Svůj malý svět, vnitřní svět, který možná bude expandovat, možná ne. Teď je čas na to sbírat moudrost, sbírat zkušenosti, svítit si sám sobě na cestu, mít antenky vytažené, sondovat, co se kde děje, být jakoby obezřetný, zapomenout na to, co kdo jiný, já jsem na svém místě. Rychlé osamocení. No možná by vám bodla nějaká pěkná dovolená. Člověk potřebuje někdy se odpoutat od situace, od druhých lidí, od partnera, aby za sebou zanechal boje, hádky, všední dny a aby si užil vlastně své vlastní společnosti. Někdy je dobré nechat věcem volný průběh. Jo? Můžete se taky na chvíli nastěhovat k rodičům, můžete na chvíli odjet na dovolenou, můžete navštívit nějakou svoji kamarádku, můžete navštívit svého starého dobrého přítele a dát se tam nějakým způsobem dokupy, tím, že se oprostím od toho, co bylo. Jestli já v lásce ocenuju nějakou kartu, je to devítka holí. Já ji ve spojitosti s láskou a vztahy obecně miluji, protože pro mě představuje největší realizaci lásky, byť samozřejmě v tarotu máme eso pohárů, ale pro mě je to devítka holí, kde je láska nadosobní. Kde
si uvědomuji, že je ještě něco víc, než jsem já, než je ten druhý. A je to rozměr toho vztahu, který mu dám. Když se vzdám malicherností, úzkoprsých pohledů na svět, když se vzdám svých představ o životě, když se vzdám naprosto všeho, toto je v podstatě Perzefoné, která sestupuje do podsvětí, kde se vzdává i svého života pro lásku. No, já vím, v praktickém životě to málo kdo ocení, ale jestliže můžeme říct, že něco bude, tak je to, že se vzdáte něčeho osobního pro ten vztah. Že si uvědomíte svou malichernost. Že se prostě přestanete bránit a že se jenom uvolníte chudší o nějaké ideály, ale moudřejší a oceníte velikost toho vztahu. A já cítím, že to teď takhle nechám. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.